Já vám přeju na krásný štědrý den. Proto se zase tady scházíme. Nicméně vypadám samozřejmě jako racuchel, ale do videa jsem si říkala, že se nechci rozpouštět vlasy. Takže prostě tohle je realita. Jo, a já tady mám nějakého hejkala malýho. Já je máma. Takže my půjdeme dodělat vývar. Připravit nějaký cukrový a tak dále. Já ještě musím doozdobit domácí granule, který jsem vlastně dělala včera. A tak nějak pomalu se začneme připravovat na štědrovečerní večeři. Každopádně přípravy v plném proudu. Máme tady vývárek tažený vlastně od 11 od večera. Teď už je 9, takže na ten se moc těším. Letos jsme měli za úkol udělat právě hovězí vývar a koupit rybu, takže to jsme udělali. Pak už tam hodíme vlastně jenom zeleninku a já tady každopádně už připravuju na etažer cukrovíčko, ať tady máme něco na stole, až přijdeme z vánoční večeře. Tady ty hnízda a rohlíčky jsme dělali s mamkou. Mamka tady ještě nám dělala moravský koláče, jako každý rok jsou naprosto luxusní. Já jsem dělala perničky a ještě mi mamka včera donesla tady náš vánoční salám. Nevím, jestli ho někdo znáte, ale myslím si, že určitě valná většina bude. Je to vlastně takový těsto zdrcených sušenek s kakem a uvnitř je vlastně taková náplň z másla a cukru a je to výborný. Mlsání na večer hotový. Jasmínce, tady dáme perníček. Jeden z nás to vydržel až do konce. A já to nebyla. Máš můj obdiv, samozřejmě, že jsi to zvládnu. Já jsem bohužel dostala v půlce kalendáře takovou chuť na čokoládu, já jsem ho to nejpěknala. No a já si to nechám na dnešek, to znamená, že tam máme nějakou special čokoládu. Taste test, sobík vůbec nevypadá jako sobík, ale vypadá. Kde? Tady má rohy, ale jako co tam dalšího je? Mají takovou hodně minimalistickou formu, no. Fantázia. Já každopádně nesu cukrovíčko, ještě tady dáme ovoce, nějaký další věci a bude to. Já, ty tady běž toho stůl, jo. Jsou dospělí, ať je znova pět, a zbudte zlehýka, stačí linka, vzpomínka, jak rolička v srdci zacinka. Jo, rolničky a rolničky, kdo pak má ten hlas, kašpálek, maličký a nebo děda mráz. Jo, rolničky a rolničky, co to zvoní. Máš krásný šatičky. Ty jsi krásná. Teda. No, no jo. Další krásná. Já jsem samozřejmě klasicky ve skluzu, viď, mami? Jak už. Takže mi mamka přijela rychle pomoct upít rybu, jako bez ní bych to asi fakt nezvládla. Takže zase úplně stresung na poslední chvíli, ale už to máme popečený. Tak tady je ten outfitček, taky hodně jednoduchý. Navlnila jsem se právě vlasy, abych neměla s tím vůbec práce, takže to byl hodně dobrý tah. A můžeme razit. Šťastný a veselý. Ano. Je toho málo, ne? A vy si můžete kibut? Tak už jsme tady celá rodinka. Všechno je hotový. Žádnej stresu už. Milane, usně. 74, 86. 74 můžu mít. Mám o 12 kg více jako tady s maminkou. Autobus.